a na celý život. Dobrý večer. Do Česka míří od západu déšť a za ním přijde taky ochlazení. Zítřejší ranní teploty se příliš nebudou lišit od těch odpoledních. Vezmeme to ale po pořadě. Nejdřív přecházel koláč oblačnosti na severovýchod a přinášel nejdřív do jižních Čech a pak na Moravu a do Slezska srážky. Ten další přichází od západu a i když se dnes projevoval ještě většinou nad Německem, je vidět, že z Dyjákovic vidíme ještě jasnou oblohu nad východem republiky naproti tomu z Klínovce. První kapičky deště, které se objevují už právě na severozápadě České republiky. Ještě se samozřejmě musíme podívat na teplotu a tlak ze 14. hodiny a taky srážky, které jsme zaznamenali do 2 odpoledne. V Českých Budějovicích to bylo neměřitelné množství, jinde nepršelo, alespoň na těchto stanicích. No a vidíte, že se teploty pohybovaly v širokém rozpětí mezi 16 a 20 stupni Celsia. Ne, často vidíme, aby nejtepleji bylo právě na západě republiky před tou teplou, před tou studenou frontou, která se k nám dostává. Tady už je vidět oblačnost, ze které padaly srážky. To na meteorologických radarech a v průběhu dnešního dne se pohybovala přes jižní části Čech až na severovýchod Moravy a Slezska. Další oblačnost se srážkami přichází a vidíte, že se zatím drží skutečně jenom těsné blízkosti hranice České republiky. Bude ale přicházet dál a počítáme s tím, že pro většinu noci bude v České republice nejenom hodně oblačnosti, ale také srážky. Ještě se podíváme na pohyblivé snímky z družice, které zmíněnou zvlněnou studenou frontu naznačí taky. Nejdřív je tu vidět pásmo srážek, které se tvořilo nad Alpami a bylo ještě před frontou. To další potom patří frontální oblačnosti, kterou jsme zaznamenali v dnešních odpoledních hodinách nad Německem a která se taky přibližuje k naší západní hranici. Tlaková níže, respektive brázda nízkého tlaku vzduchu tam samozřejmě míří s ní, protože právě v ní se studená fronta udržuje. No a vlna se bude formovat v alpské oblasti, takže tam počítejme i s trvalejšími srážkami. Právě proto zítra mohou být srážky intenzivnější na jihu než na ostatním území. Potvrdí to ostatně i detailní model pro střední Evropu, který naznačuje v nočních hodinách hodně srážek na celém území České republiky, zítra především na jihu a severovýchodě. Srážky budou doznívat nejdéle právě na východě republiky. Od západu se zítra začne oblačnost protrhávat. Celkově jí bude ale hodně a zpočátku bude zataženo, později proměnlivější oblačnost. Přehánky se ale budou vyskytovat zřejmě i v odpoledních hodinách. Pokud hledáte v Evropě místa, kde je tepleji a slunečněji, pak je to především nad jihozápadní Evropou. Slunce se ale už ukazuje i ve východním Středomoří. Teploty jsou o kousíček vyšší přece jenom nad Pyrenejským poloostrovem, ale všimněte si, že už i v Řecku se začíná oteplovat. Za to ochlazuje se v České republice. Kolem 13 se budeme pohybovat zítra odpoledne. No a nejnižší ranní teploty ty budou mezi 12 a 8 stupni Celsia. Na obloze bude převládat zataženo až oblačno. Počítáme s tím, že se bude vyskytovat déšť nebo přehánky, ale ojediněle se nedá vyloučit ani bouřka. Mírný západní nebo severozápadní vítr bude mít rychlost mezi 3 a 7 metry za sekundu. No a zítřejší počasí to bude stále ještě většinou podmračené. Zpočátku zataženo až oblačno, na východě republiky s trvalejším deštěm, na jihu může být i intenzivnější a počítáme s tím, že částečně se začne v průběhu dne protrhávat oblačnost v Čechách a bude přecházet srážková činnost přehánky. Až k večeru můžeme počítat s polojasnou oblohou nebo dalším protrháváním oblačnosti. Mírný severovýchodní až severní vítr 3 až 7 metrů za sekundu a maximální teploty jen mezi 11 a 15 stupni Celsia. Ochlazení bude citelné také v 1000 metrech nad mořem na horách, tam budou maxima jen kolem 6. Biozátěž na dvojce a tlak vzduchu by měl za frontou začít pomalu stoupat. Tady je vidět východ slunce, zítra v 5.15 a západ 20.39. Počasí v pondělí už bude slunečnější. Polojasno, oblačno, spíš ojediněle přehánky. Vítr se také sklidní, ale ráno se může objevit i přízemní mrazík. Mělo by to být jenom ojediněle a opravdu při zemi. Ve 2 metrech teplota 7 až 3 a to též platí i o úterku. V úterý po většinu dne ještě slunečné počasí, ale od západu k večeru přibývání oblačnosti a přidá se i déšť. Úterý bude ale startem oteplování, které by mělo pokračovat po většinu příštího týdne, respektive abych byla přesná, do pátku. V sobotu a v neděli čekáme trochu víc oblačnosti a chladnější vzduch. Tolik počasí. Dobrý večer.